Da, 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 da. A protože bude jarní jiskřice a já odhazuju rukavice a čepice, tak vám povídám zprávu pro český výlet. Tady daný nám plný jarní síly. Tak přátelé, já jsem teda ráno zaspíval velkou píseň o tom českým ráji, která z vás mě tam povede, která z vás mě tam dovede, snad se mi to povede, hoho, najít chaloupku českým rájem, jo, a žít tam, jak jsme si kdysi s Vílou přáli, padidadidada, se zvířátkama, rostlinkama a dětskama, a zpívat a hrát a psát a léčit a farmařit a tak dále. Jo. No tak jak jsem to všechno dneska ráno zpíval, jak přišla ta obliva, jo. Vidíte, to je tak normální, po té krutý zimě, no byla krátká letos, protože já jsem byl v tom kanárském ráji, o Vánocích jsem tam utek, byl to takovej rychlej skutek, abych nemusel být smutný, že nemám Vílu a svou dcerunku u sebe, jo, přátelé. Tak stejně tady musím jako takový proklamace, jako jarní proklamace, jo, pro české Víly. A pro všechny, kteří se zajímají o moje stránky. Že já tady samozřejmě neustále chválím Vílu Michaelu, jo, která byla skutečně se mnou zde všude a v těch krásných rájích na cestách. O, jak jsme se smáli, jo, v tom českém ráji, a v italském, jo, a v sicilském, všude jsme lezli na skály, a na dobrodružství jsme si hráli, nejenom hráli, protože já to měl filozoficky podložený, jo, Heideggerem a Nietzschem a Klagesem, že teda ten dnešní svět opravdu ztratil hluboké zkořenění do těch světlin moudrosti, jo, kde se už mu nezjevuje jakoby inspirační prostě obsah duše, jo, prostě nezjevujou se mu takový ty obrazy, který mají básníci dřív, já jsem studoval tu literaturu, že jo, já v Česku jsem utek v roce tam 80, ne, pak tady jsem studoval na univerzitě v Kosnici, jo, tam nám upálila mistr Jana Husa, kterýmu se taky velký sny zdály. Na mě inspirace, byl taky moudrej, že jo, tak já jsem si přirovnávač. No ale tak, abych to teda schrnul, to svoje jarní poselství pro ty Víly, jo. Protože samozřejmě Víla Michaela je zatím nepřekonatelný archetyp, já bych to řekl, jo. Proto je pro mě vzpomínka na ní prostě tvůrčím, neobvyklým způsobem, protože v ní se prostě spojilo všechno, co já jsem mnoho a mnoho let hledal a studoval a člověk se o to pokoušel. Prostě taková ta niterná jednota prostě touhy, sny a snů a skutečnosti. I když samozřejmě, jak to známe z těch velkých lásek tragických, že jo. Ty velké lásky jsou tragické, protože ta tragická komponenta života tam vždycky je, že jo, když se jde na dno a na hloubku věci. Takže já samozřejmě tyhle ty stránky tady uveřejňuju pro svou dcerku, Johanku, aby věděla, jakou měla maminku pohanku, ještě když byla silná jako Víla, a ve skálách stála, ve skálách běhala jak českýho ráje, tak ve skálách na Etně všude tam hrdě stála. A u jezera byla plná vůně a větru a krásy a síly. A já si myslím, že jí to udělalo dobře, pejš na těch cestách a cvičit a radovat se a milovat se a žít pro ty krásnější Víle. No jo, ovšem, svět všedního dne tohle to samozřejmě nezná a závidí to často, protože samozřejmě celá tato kategorie resentimentu, který vypracoval Nietzsche a Klages, životní závisti
a morálky, která si to přetírá takzvaně dobrými radami, jak vždycky rodiče říkají, že ten vyšší mi se nechtějí dovolit. Je to pro tvoje dobro, je to pro tvoje, my to s tebou myslíme dobře. A často ovšem ale zakazují dětem ten tvůrčí rozlet mladistvých srd. A tomu já se chci věnovat v Česku. Jako takový ty alternativní pedagogice, farmaření, umění, hudbě. Protože to 7letý utrpení vlastně, že jo, kdy odešla Víla? Moje archetypální krásná Víla Michaela odešla v létě roku 2004. A teď máme, bude pomalu jaro roku 2011, no to snad není možný. No ale je to tak jako v pohádkách prostě, když člověk skutečně něco bere vážně, když ho to teda bere vážně, protože jedním z těch mých hlavních, jaksi, poznatků fenomenologie a filozofie v oblasti volní, že jo, čili existuje svobodná vůle nebo neexistuje, je takový přesvědčení, že který mám společně s Heideggerem a s tím Nietzschem a Klagesem vypracovaný, že teda spíš teda nás to táhne někam, jo. Spíš nemáme na vybranou, když se jedná o skutečný, jakoby hlubokou lásku, takovou osudovou lásku, to nás prostě převálcuje a táhne ty dva k sobě, i když je to třeba potom nějak i bolí, jo. Tak, stejně tak jako umělec, který když je opravdu vytržený a tvoří a komponuje a ono se mu to rýmuje a ono se mu to maluje a ono se mu to slepuje a ono se mu to zjevuje, no tak prostě jako je úplně šťastný jak blecha, když jako neví, co se vlastně děje, jo? Že mu to prostě připadá do klína všechno, ta tvůrčí krása, když je taková ta dřina těch formálních struktur, takový nějaký strukturalismus tvorby a speciálně to studování, potom byť já jsem sám musel odejít, koukajte, jenom zamilovaný, já jsem musel sám odejít ze studia, jsem tady jako divoch na kole, že ze studia literatury nakonec jsem se přesvědčil o tom, že nebudu schopen psát a nebudu schopen tvořit, když tomu budu všemu strašně rozumět a budu strašně studovat pořád ty styly a budu zkoumat. Má to svoje opodstatnění, má to svoje opodstatnění v tom mladším věku, když člověk se jako učí tu historii, no ale když ta tvorba, když to tvůrčí nadšení je silnější, tak by samozřejmě měli sledovat to tvůrčí ten zvučí život, jo. Jakýkoliv formě. Ať je to pohyb, ať je to farmaření, že? Ať je to třeba umění, běhání, cestování, léčení lidí, cokoliv je, jako ho bere jako tvůrčí, tak by měl. No tak takhle mě brala ta láska s tou Vílou Michalou a myslím, že jí to taky bralo, že jo, na začátku, aspoň velmi silně. A jelikož ale neměla zkušenosti, životní moc, a neměla taky jaksi, no, měla, v nám měla velkou knihovnu ezoterické literatury, kde se všechny tyhle ty věci o osudu a o karmě a o takovýchhle tajemnostech probíraly, jenže já si myslím, že tohle to jako pro ty Evropany moc není, protože já stojím pevně na kořenech mínojských a řeckých a tak dále. Takže aby to mělo hlavu a patu, že jo, ten můj projekt, tak já bych byl samozřejmě rád, kdyby mě našla zase Víla, ta česká krásná síla, kdyby Michaela, du-du-du-du, si to zamíchala v tý míše až nahoru do mozku, jo, a zjistila, že to všechno bylo trochu jinak, ale samozřejmě, moudří vědí, že archetyp lásky, Víly se dá naplňovat znovu a znovu, takže Víly, který se podívá na moje stránky a chtěli by to skutečně žít, jo, a vědí, že to potřebuje velkou skromnost, protože když chceme opravdu tvořit dnes, jo, každým dní, jo, tak nemůžeme tak nějak se honit v tom establishmentu a telefonovat a organizovat a pořád jako prostě být vypětí tý vůle toho města, protože to nám veme prostě ten sen. Já ráno jsem hrál na tu kytáru poté, co jsem se probudil, že? A cítil jsem ten jarní vlahý vzduch, jo?
A cítil jsem tu inspiraci do mě vyjela, no. A teď, kdyby zazvonil budík, řekl, ty jo, máš termín, máš třeba jít přednášet o jarní poezii, jo. No bylo prdat. Bylo by to v háji, nebylo by to hezký v tom českým ráji. Takže, taková víla samozřejmě je vítána a já ji zvu na svoje stránky. La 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 la. A doufám, že brzo už vyjedu do toho českýho ráje. La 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 la. A jedna z nich mě tam dovede. Ohnivá, nebo zelená, nebo větrná, nebo mítaná, nebo slunečná. Tak ahoj, zatím vás zdravím se svým Pegasem tady od druhu Bromského jezera. Tamhle je jaksi ten koncel, kde tam upálili, kdo oni, že tlustí práci. To byla v těch filmech, myslím na Husa, jo. Tamhle je potom, tam, kde jsou ty hezký mraky, tak trochu se tam honí to světlo a slunce, tak tam je archetypální moje hora Sentis 2500. Podívejte se na ní, na Google, a tam půjdem, až spolu za ruku chodit půjdem. Tak ahoj.